Moje jméno je Filip TBC a DJingu se věnuju asi 15 let. A vlastní produkci asi 6 nebo 7 let. Právě pro vás připravuju nový drum and bassový mix, tak jsem se s vámi chtěl podělit o zážitky ze studia. Mám rád všechny druhy hudby, takže se snažím i do své produkce a do svých mixů vkládat. Mám rád scratching. Mám rád beat juggling. Mám rád i sampling, takže jsem si pořídil machine a musím říct, že teď ho zhusta využívám. Bonfire. Bonfire. Čekuj to.